Co to děláte? Koušu bublinky, já mám radši neperlivou. Jo, vy nevíte, že magnézia má i neperlivou? Bývá, koušu mám některý, jenom ty největší. Tak, no ale to potom máte jemně perlivou. Ne, ne, protože já pokračuju dál, až tam zbyde jenom jedna. No a pak? Na vás. Na vás. Čeští lvy preferují magnézii.